No, tak jsem spokojený, sice jsme oba nehráli asi nejlíp. Mohlo to být možná víc první set, měl jsem tam nějaký šance na 2-0 break, pak na 5-2 jsem neudělal 40-15 na svém servisu, ale tak se hrál jsem dál. Naštěstí jsem to pak vybojoval i v tom počasí nějak. Jak vnímáš ty podmínky tady, jak se v tom hraje? Tak musí to člověk brát tak, jako že to prostě neovlivní a je to pro oba stejný, takže se s tím nic nedá dělat a musím hrát a hrát. Jaké jsou tvoje ambice tady v turnaji? Tak chtěl jsem určitě aspoň kvalifikaci a potom hlavně uvidíme, co los a aspoň třeba kolo dvě bych chtěl uhrát.